Dobrý den, co děláte s tím kolem? Já sázuju tam sedávku. No, uvědomte si, že tady jsou kamery. A je moc dobře vidět, co jste tady s tím kolem dělal. Ono to bylo trochu rozebrané a já to rozbilo a ještě. To ničí tady, že to není vaše. Protože to bylo úplně rozbité, to nepřihazovalo, ale nějak. Když jsem to chtěl zprovozit, tak ať to trochu jede. Kolo teda nějakým způsobem je asi poškozený, jo. Je tady oddělaný zámek, oddělané sedlo, přední kolo taky není na místě. Jo, přehazovačka odmontovaná. Vzhledem k tomu, co jste tady vyvedl, tak jste podezřeli z přestupku proti majetku, že jste způsobil škodu na cizím majetku. Zatím to vypadá, že to je do 10 000, takže to bude přestupek. Věc my zadokumentujeme, se píšeme úřední záznam, zjistili jsme svědky, jsou i záznamy teda tady z kamerového systému a věc postoupíme věcně a místně příslušnému správnímu orgánu.